Čau, vítejte u další epizody Call of Duty World War 2 a tentokrát se podíváme na Battle of the Bulge a je to bitva v Ardenách. Bylo to v zimě a jednalo se hlavně o německou ofenzívu, která víceméně měla zase stáhnout spojence zpátky k pobřeží Normandie a tak a prostě dostat je z Evropy zase pryč. Jak to dopadlo, uvidíte sami. Teda asi, ono, jak to asi mohlo dopadnout, když, no. Jdeme na to. 6 týdnů potom, co Turner umřel, byl povýšený Vánoce v Ardenách v lese Belgii. Tak. Takže jdeme na to. With Turner gone, we lost our protector. Když byl Turner pryč, ztratili jsme našeho ochránce. Was to come home a hero. Now that Pearson's in charge, I may not come home at all. Pearson nakonec vyměnili za ten spackaný útok, takže Pearson ten buď jede domů někde, nebo někde kopet, tyjo. Já nevím, hroby, nebo já nevím. Jo, zvoral to Pearson. To už asi neuvidíme. No, Turnera. Pearson! Já myslím, že... Ale už je degradovaný úplně totality, už je to z něj nějaká... Už je z něj nějaký malinký vojáčíček. A ještě ožrala k tomu. To je dement. No. Teďkon mu jako naráží na tu jeho hodnost, že už je vlastně nad ním. Pearson byl předtím nad ním a díky tomu, že ho degradovali za tam ten spackaný útok, tak už je nad ním tady náš slavný Daniels. No jo. Merry fucking Christmas. Šťastný zasraný Vánoce. OK. Já nevím, jestli nakonec se spáchá sebevraždu. Convoy's coming through and it's up to us to make sure it gets to the Rhine. Oh. Woo! Že se sánikovalo. Survive the cold. And Pearson. OK. Pěkná kosa. Pěkný boty vypadají nově. Tak co? Je taky zima, už to začíná být. Jo. Tak co? Jdeme. Proč se nehejbete? Co tady jede? Se na ně můžu podívat, jak mám zmrzlou hlavu. Okay. Yes, Sergeant. Sergeant, any extra coats or blankets? You look just fine to me. Tak sakra, já to nechápu. Jo, jasně, on byl lieutenant a je seržant. Teď nevím, jak jsou přesně ty hodnosti, ale jako byl degradovaný podle mýho. Už to je prostě jako je malý poser, no, i seržant, to je taky pořád dost. Jestli mu teda to bylo na něj. Ach jo, nebudu muset být za tím MGčkem, když budu... Dobrý. Jdeme. Můžu jít někam jinam? Kdybych uteču z války. Já tady nechci bejt! Schválně, zkusím utéct z války. Co tady je? Jsem objevil asi něco, kde jsem vůbec neměl bejt? Asi možná. Zdrháme pryč. What? Aha. Ne. Ne. A? Já můžu právě běžet? Ne. Ne. Textura neviditelná. To se dalo čekat. Já půjdu po cestě, ale.
Rusy takhle po cestě. Aha, ta smrt. Ta lepka. Tak jo, tak to není takový lineární, no. Tak můžu jít 3 metry doprava. Ty seš Němec, nebo kdo seš? OK, prej mu mrznou koule. Tak to bude asi sakra zima. Kde je ten... Kde je ten? Kam sakra mám dát tu? Hej. Jo, tamhle, aha. Jo, kdybych nedělal blbosti. A to rád s nábojema. Ahoj, tady. Proč nevezme helmu, to je Jantarty, jo. Co to je tady? Mementos. OK, takže mi chybí nějaký. Co? Co ta plechovka tady? Je, to je pěkný vánoční stromeček z plechovek. Dáme tam náboje pod stromeček. Tak, veselý Vánoce. Kde? Kde? Co, kdo? No, to bych nesměl mít takovou jantarovou mušku. Já nevidím žádného živého vojáčka. OK, takže to byla podle mě nějaká předsunutá hlídka. A teď on to bude sakra horší. Haha, nestačil se schovat! Já nikoho nevidět. Pírsne! Pírsne zleva i všichni tady umřeme! Kde je Pearson? Je tamhle. Sakra, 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 sakra. Proč tady chodíte takhle? Hej, tady se normálně střídí a mi tady. Prostě pohodička, jo. Ty kráso, tohle to není možné. Kde je Pearson? Aha. Pearson? Tak co? Sorry, I didn't expect to work alongside such a fine engineer. Howard was part of the company that took the ridge. Tak co, jdeme, jdeme. Oh yeah. Even let us die. Tak bude určitě útok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1, 1, tak nic. Vedu zpátky, ten útok nebude asi. Rádio funguje, super. Můžem si zavolat o pomoc. OK, vezou nám ty. Vezou nám. Ahoj! Ahoj, já vás tak vítám. Já se tady postavím před auto. Ne, jasně, to se takhle normálně běžně dělalo. Že mě přejedou. Já zkusím skočit na ten tank. Opa! Nejde, nefunguje. Nefunguje. Co? Tady někde nějaký... Sakra! Oh. Sakra, kudy? Kudy? Kam běžet? Pryč! Jo, oni ty lesy nenechají. Au. Ups. Zuzmene. To je takový vod, co si tady pro nás jde, podle mýho. Takový stalker malej. Ups. Tak co? Už to přestalo. Ten strom tady. Já nikoho nevidím, ale... Musíme najít Pearsona. Někoho nevidím, ale... To vypadá jako kdyby tady někdo byl, ale přitom tady nikdo není. Jo, tamhle. Pearson je dead, podle mýho. Tak ne. Myslím si, že Pearson umře.
right, then, and start acting like one. You can't expect us to go out there with him. You're from Queens. Nothing new. But you say so. Hey! O's an NCO. Give him my stripes to be here. Now we need to move. Never, never. Lead the way. Topsy turvy. Wait till I punch you in our nose. Hey, never. You get it done. Howard dies, we're all screwed. Daniels, let's go. Never, never, never. Musíme se dostat k rádiu. Všichni se musí dostat k rádiu, oni taky nebo co? Je to rádio, co? Mám ho! Chránit ho, Howarda! OK, to není dobrý. Váž za to. Jak dlouho mu to bude trvat? To nemá nějaký mobil? A oni po mně nejdou všichni. OK, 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 OK. Tady je něco špatně. Já se tady vykryju smoukama, v pohodě. Kráso, tady jdu taky se krejt. Haló, haló, mami, mami, je to tady hrozně ošklivý přijetí pro mě. Mně se na tom táboře nelíbí. Aha. Air support is already tasked with heavy bomber support. ETA unknown. Over. 509, this is command. We've got an emergency. OK, jsme na plánu? Letadla se stočí, doufám. Copy, command. Wow. Tak jo, budeme hrát za letadlo, OK. Ty krás, takových letadel. Jedem, jdeme jim pomoct, sakra. Já nevím, já letím někam v blbě. Thunderbolt! Letím v blbě, jsem v háji někde. Jsem někde v blbě, nevím. Já jsem někam odletěl do háje. Jako to ovládání těch letadel, já nevím. Aha. Jenom myší, já jsem dělal blbost. Máme chránit ty. Ne, nechci, nekompromisuji. Nahoru, nahoru a dolů, dolů prostě. Tak jak dlouho ještě poletíme? Můžu se střelit to letadlo? Ne. A já chci sestřelit svý, to chci zkusit. Jo, tamhle. Lor. Sakra! Já to nevidím. Já jsem se někam odletěl. OK, úplně to ovládání těch letadel jaksi je úplně hrozný. Ty kráso. To vůbec nejde ovládat to letadlo. Nevím. No, tak to je úplně total. No, to je náš? Já v tom mám bordel. Je dobrý.
Nice, nice, nice. Krásno, ale dostáváme docela. Tady s tím ovládáním teda z těch letadel, jo. Sorry, jo, ale... OK. Nemůžeme ztratit další letadlo už. Sakra! Já jsem se odrazil od toho letadla, tak jo. Tak to ovládání je moc, tyjo. Au. Já nevím, kam letět. Ty kráso, to bylo těsný. Tak co ještě? Hop, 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 hop. Kráso. Oh. Ne, ne, ne. Hej, tak nic proti, jo, ale třeba v Battlefieldu jedničce jsem tady to měl fakt jako rád, tu leteckou bitvu, jo, když tam byla. Že to ovládání bylo mnohem lepší. A tady to je fakt tragédie. Dobrý, už letí dolů. Jo, kolik vydrží, to je šmejt jeden. No tak to je hrozný. To není možný, ale. Jako sorry, jo, ale. No jasně, tady to ještě přežiješ, ne, Jantare. Ach jo. Au! Krásu, tak jako... Dobrý. No jasně, sestřel mě. Dobrý, nice. Kde je ty, jo? Tak to ne, to ne, to ne. Au! Tak slušně dostáváme teda jako. Já už nic proti, ale už bych se chtěl prostě vrátit z té letadlový bitvy, protože tohle to je fakt ovládání jako... Já vím, že vy to takhle nevidíte, jo, ale... Jako neříkám, že jsem nějaký extra střelec v tom, jo. V World of Planes, jo, nebo něco takového War Thunder, jo, ale tohle to. Tohle to fakt ne. Jo, to je náš. Už ne, znova ne. Overjoe, this is Dagwood, White 5. We're getting overrun. Where the hell is that air support? Okay. Stand by, Dagwood, White 5. Aircraft inbound 50 miles out. Over. Máme problémy, musíme pryč, musíme pryč. Au. Zdrhejte. Zdrhejte, au. Lékárna. Air support's on its way. Rychle. Musím se táhnout ještě zpátky, nebo jak? Nebo tady ještě mám bránit, jako až tak já tady ještě budu bránit, mi to je jedno. Jestli to někomu pomůže.
Nemám náboje! Já se vracím zpátky! Ty krásu, tak teďko dostáváme, nehorázně. To je špatný, snad rozmnožil udělením. To není možný. Dobrý. Nice. Kde jsou? Ještě musím zavít ještě tady to. Tam je ještě nějaký, tyjo. Dobrý, čisto. Tanky to vyřešej. Já jdu za ten gun ještě. Máš tedy náboje, tak to zabiju úplně krásně všechny. Au. What? Tanky, potřebujem tanky. Come on, otáhnout. Nice, zachránil jsem ho, super. Kabum. A kam? To je nějaký klid moc velký. Chuj, tam je ještě Němec. A už je klid. A tam si proběhnu. Lava? Já jsem vůbec nevyužil tu. Rychle, dej mi to. Pozor mezi stromama. Dej mi to! Už mi to nemůže dát. A jsme v háji. Jsme v háji. Dej mi ten nálet. Teda ten... Tu artilerii. To je retard. No a jdeme pryč z boje. Tady není pro nás místo. Držte lineu. No tak to ne! To jdu pryč. No tady to zvýrazněvání. No tak super. Kráso. Ops. Medic. Mediku. Yes, letadla já. Záchrana. Tam najde. Nice. Je tank. To mám ještě hodit. Tanko. Já házím si tady granátky. Nice. Ještě jeden potřebuju. Ještě jeden potřebuju. Aha. Tak ne. Tak pozor, běžím. Pierce ne.
Máš zase nějaký úžasný nápad? OK. Rychle! To moc brzo. Blízko teda, musíme na ty dva tanky zavolat nálet. What the fuck, on to poslal na nás. Kde jsou ty letadla? A to je Pearson! Kam mám vyžet? To je náš tank? Ne. Sakra. Tohle to není dobrý. Tohle to není dobrý. Jsme v háji. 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 Tank! Tank! Dej se tanku! OK. Vyhráli jsme válku. Oh, tak tohle to bylo fakt. Dobrý, fuj. Jsme v pohodě? Nejhorší Vánoce na světě. Achievement. Tak to jo. Jo, s tím bych souhlasil možná. Ty kráso, hustý bojiště. Ale jako jo, má to atmosféru, jako práce tam něco děje. Němci se tady vzdávaj. Takže aspoň víte, jak to dopadlo v Ardenách. Přesně takhle, jak to teďkon vidíte. Jak se modlí, ne? No, máš to blbý, máš to blbý. Ty to máš taky blbý a ty to máš taky blbý. Despite Pearson's best efforts to kill us, tak, to bude... Stop the enemy's Hail Mary dead in his tracks. Stýdle mi se všechno. Doufám, že se vám tady ta zimní mise líbila. Doufám, že vám u toho nebyla zima jako mě. A to bude opravdu všechno. Díky za sklednutí a doufám, že se budete dívat i příště. Zatím, čau.